Já jsem před 20 lety trénoval Viktorku Žižkov a přijel Brno, který mám rád, a tam hrál nějaké Švancara. A Švancara mě vyprovokoval hráče Urbana, Eda Urban, ten mu dal čelo, tak ho vyloučili, pak ještě jednoho mě vyloučili a prohráli jsme 3-1. Ten se smál, ty vole. Chceš nějak reagovat? Musím reagovat, že to je pravda, jenom jsem to trošku přihrál, to vyloučení, to čelo. A bohužel Edovi Urbanovi jsem ukončil kariéru, takže některým lidem jsem štval už před 20 rokama. Naštěstí se neotřáslo trenerské křeslo pana Uličného. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.